Když to venku vypadalo ještě na pořádnou zimu, za okny základní školy Slovákova rozkvetlo jaro. Na sobotu 23. března připravili děti, učitele a rodiče již třetí velikonoční jarmark. Já bych vás tady chtěla jménem základní školy Boskovice Slovákova a jménem sdružení rodičů při této škole co nejsrdečněji přivítat. A po třetí mi dovolte, abych poděkovala paní Matuškové a paní Dufkové, které vkládají do tohoto jarmarku taky velký kus své práce. Sdružení rodičů při základní škole v Boskovici u Slovákova letos pořádá již třetí ročník jarmarku Vítání jara. Rodiče, děti, učitelé se sešli na půdě školy, aby si mohli vyrobit jarní dekoraci, věnečky, budky pro ptáčky, zazpomínat si, jak se vyrábí píšťalky, zhlídnout program, který připravili děti. A také si ve třídě proměněné na opravdovou kavárnu zesoutěžit kulinářských dovednostech při výrobě chutných pomazánek. Zvítězila ta s příznačným názvem jarní. Recept na skvělou přesnídávku právě běží na vašich obrazovkách. Tento jarmark se konal již po třetí. Hlavními organizátory jsou rodiče za pomocí pedagogů, vedení školy a hlavně dětí, kteří na tuto školu chodí. Na realizaci se finančně podílí i město Boskovice, za což moc děkujeme. Mám radost, že jsme tuto akci podpořili v rámci grantového systému. Dnešní akce se velice vydařila, je vidět, že zde hodně rodičů s dětmi, je zde moc příjemná atmosféra. Zatímco ve třídách probíhaly tvůrčí dílny, chodba zněla kulturními programy, jež připravili žáci a kantoři zdejší školy. Hrálo se, zpívalo, cvičilo a tančilo. Výtěžek z jednotlivých dílen a z jednotlivých aktivit, které tady byly realizovány, půjdou na zpříjemnění prostor školy. Další jarmark se bude konat na podzim 23. listopadu. Zbývá si jen přát, aby to opravdové jaro už konečně dorazilo. Nashledanou na adventním jarmarku. Pro Českou televizi Luboš Sušil, Boskovice.